Dámy a pánové, já vás poprosím o veliký aplaus, až přijde další verbíř, protože my jsme stáli teď v zákulisí a on říká, bože můj, ten tam má ticho jak v hrobě. Já se zblázním, jestli mě nezatleskají. Takže vás poprosím, až přijde, já budu odcházet, tak vy budete řvát a křičet, protože je to Marek Kraus a on je zvyklý ze svého povolání na velký aplaus. Myslím, že jsem to zařídila dobře, ne? Marek je totiž tanečníkem, ale dámy, teď zpozorněte, tancuje v Praze a zaměřuje se na burlesku a kabaret. Takže mě celkem mrzí, že jsme na Verbuňku a že má kroj, protože jeho pracovní uniforma je velmi skromná, vlastně žádná, tak by to bylo takové hezčí. Takže Marek Kraus, když pan verbíř, je to tvoje.